Národní divadlo Moravskoslezské si připomnělo osobnost legendárního umělce Josefa Kobra, a to přesně v den, kdyby tento komik a přední herec oslavil své 95. narozeniny. 9. září proto připravili ve foaje divadla Jiřího Mirona program s názvem Kobr 95. My jsme na dnešní den připravili takové vzpomínkové odpoledne, které připravil člen, vlastně herec souboru Opereta Muzikál, který se na tom podílel jako režisér, Josef Vajda Novák. A setkají se zde vlastně zejména umělci, kromě pamětníků, kteří dneska v tom souboru svým způsobem převzali štafetu po Josefu Kobrovi, to znamená Pavel Liška, Libor Olma, to jsou vlastně ty, které můžeme vidět dneska v komických rolích. Zazpomíná zde také bývalý šéf souboru operety a solista Miroslav Urbánek. Na nezapomenutelnou osobnost Josefa Kobra vzpomněl i Petr Miller, který nastoupil do ostravského angažmá jako solista operety v roce 1974. Já jsem seděl celý ty leta vedle něj právě v šatně, velice dobře jsme si rozuměli, a jestli tenhle soubor měl hvězdu, tak teda to byl pan Kobr. Byl to úžasný herec, komik, režisér a dlouhý leta byl i mým šéfem. Dostal jsem pod jeho vedením úžasný role, takže já na něj vzpomínám s velkou láskou a nákloností. Tamhle je jeho fotka a já mu takhle přípím a vzpomínám na ty šťastné chvíle, které jsme spolu prožili, protože třeba estrády po jeho boku, víte, to, co on dokázal, jak si získat obecenstvo, kéž by jsme to my další takhle aspoň z poloviny dokázali. Večer byl zakončen vystoupením souboru operety a muzikálu Kytice tady v divadle Jiřího Mirona. Hana Šrmová, televize Fabex.